Zvedněte ruku všichni, kdo už nějaký preprocesor používáte. Dobře, je vás hrozně moc, takže to musíme, špatně jsem položil otázku. Zvedněte ruku vy, co žádný nepoužíváte. No, dobrý, 10 lidí, tak jo, super. A teďka zvedněte ruku vy, co používáte les. Super. Já to typuju někde kolem 60 lidí, že to je, to množství. Ne, je to asi tak třetina, kecám. Kdo používá SAS? Jo, trošku méně, ale taky dost, tak 10 bych typoval. Martine, ty používáš SAS. Dobře. A kdo používáte Stylus? Jo, super kodéři, celý stůl. No, jakože troufám si říct, že mírně trochu vede les, ale jako to taky nic nemusí znamenat. Tak já tady teďka budu hájit ten les, jo, dobře. Takže bude ta moje jako krátká řeč. Máme na to asi tak cirka 20 minut. Můžete mi někdo měřit 20 minut, abych moc jako nekecal. Tak já tady řeknu 4 věci. Jednak, každý ten preprocesor je trošku pro jiný typ lidí, trošku pro jinou cílovou skupinu. Tak já řeknu, pro jakou skupinu je les. Pak řeknu, proč ten les vlastně jako používám. Pak řeknu takovou jako krátkou informaci, že si myslím, že není dobré volit podle syntaxe. To bude hlavně pro vás, co vy ještě žádné preprocesory nepoužíváte. A poslední budou nějaké 4 typy pro mírně pokročilejší uživatele lesu, až pokročilejší, podle toho, jak se vnímáte. Tak první věc jsou ty cílové skupiny. Pro koho jsou ty preprocesory? Já to vnímám přibližně takhle. Jo? Jakože les je v té krásně zelené barvě a Stylus je v té tmavě šedivé. Takhle to úplně není, ale jako podle určitého typu dělení les je jakoby jeden pol, SAS a Stylus jsou jako na druhém polu. Je to dělení podle jako skupiny uživatelů, pro které jsou ty preprocesory zajímavé. Kdo z vás se tady cítí víc jako designer, než jako programátor? Jo, docela hodně lidí, já jsem čekal, že budu skoro sám, tak to je super. A to znamená, že všichni ostatní se cítíte jako programátoři. Myslím si, že pro vás, co se cítíte víc jako designéři, takže je lepší preprocesor les. Protože jednodušší, tupější, všechny věci, co se v něm dělají, tak se dělají velice jako jednoduše, až tak, jako by to napsal někdo, kdo je autorem CSS-ka. Těch programátorů, tam se používají už nějaké jako pokročilejší věci, za chvíli k tomu něco řeknu. Rozdíl mezi těmi dvěmi skupinami je, že les je pořád jakoby deklarativní jazyk. Deklarativní jazyk je něco, co znáte, to je CSS-ko, pak je další deklarativní jazyk je třeba SQL, to je jazyk, který prostě tupě jako říká všechny instrukce, počítači udělej tohle, udělej velikost písma 10 pixelů, výšku řádku 11 pixelů, to všechno jako říká. Imperativní jazyky, to je třeba PHP, JavaScript. Jo, tam se používají pokročilejší konstrukce typu podmínky, typu cykly a tady tyhle záležitosti. To jsou dva vlastně výroky, které jsem jako zasadil do úst autorům těch jednotlivých preprocesorů. V případě lesu, ta jejich design jako filozofie návrhu toho jazyka je, že oni, když přidávají novou feature, tak přemýšlí, hergot, jak by to udělali autoři CSS-ka, kdyby byli tak dobří jako my, kdyby byli tak daleko jako my a ty prohlížeče jim to všechno tak jako krásně naimplementovali. Takže autoři CSS-ka to většinou všechno by vyřešili hrozně jednoduše tupě. Kdežto autoři SASu, autoři Stylusu si řekli, hele, to CSS-ko to je fakt jako hrozná věc, musíme to udělat úplně jinak. Je to fakt jako hrozně špatná věc. Takže to byly vlastně jako základní rozdíly mezi lesem a mezi těmi ostatními jazyky. Tak teďka proč ten les používám? První důvod je, že se to dobře učí. Já občas školím nějaké jako vývojáře a jako les je hrozně výhodný v tom, že vy vlastně jako vezmete svoje znalosti, co máte o CSS-ku a nějak je jenom mírně posunete a začnete používat prostě věci, které jsou pokročilejší. Nemusíte si pamatovat věci, jakože k čemu je extend, k čemu je include, jako třeba v SASu. Nemusíte přemýšlet nad žádnými jako pokročilými featurami. Takže les se dobře učí.
To je první důvod. Druhý důvod je tady tohle. Dělali jste někdy na nějakém projektu, kde když změníte jeden lesovský soubor, tak to vygeneruje asi tak 250 CSS-ek. Já jsem teda měl jako tu čest v nedávné době a hrozně se nám tam hodilo mít tu feature lesovskou, jakože se to kompiluje v prohlížeči. Vy prostě si do prohlížeče přidáte nějaký jako jejich javascriptový soubor a ve chvíli, kdy něco upravíte v lesu, tak se vám to automaticky zkompiluje, ale jenom jako v tom prohlížeči, jenom jako ta věc, co vidíte. A pak to můžete krásně si nechat zkompilovat na serveru. Takže to je jako další, takový jako drobný důvod. No a třetí, velice jako významný, pro mě velice významný důvod, proč používám Les, je Bootstrap. Protože Bootstrap je naprosto vynikající záležitost, která je na tom lesu postavena. Takže myslím si, že to je pro mě velice jako spojená věc. Tak, tady další jako otázka zní. Co třeba umí SAS a Stylus a neumí Les? Hodně jako lidí si myslí, že Les neumí extend, to je věc, která se používá v SASu, je i ve Stylusu, tak oficiálně tady oznamuju, že už umí. Umí to trošku jinak, ale umí. Potom jako spoustě lidem vadí, že Les neumí if else. To samozřejmě je pravda jenom do určité míry, protože tam if else nenapíšete, ale Les podporuje takzvané mixing guards, což je věc, která vlastně je něco jako if else, akorát že jako takovým jako velice jednoduchým způsobem, jako by to navrhli ti autoři toho CSS-ka. Pak tam nejsou nativně vestavěné cykly, ale můžete tam používat rekurzivní volání mixinu a ty cykly, jako se tam normálně uděláte. A poslední věc jsou seamless mixins, to znají lidi, co byste se hlásili, že používáte Stylus. Napsat si mixin, který třeba má stejný název jako nějaká CSS vlastnost, jako třeba border radius mixin. Jo? Znamená, že zavoláte to bez té tečky na začátku, to je jako hrozně hezké v kódu. To samozřejmě Les nepodporuje tady tuhle věc. To podporuje v tuhle chvíli jenom Stylus. Těch feature je hrozně moc. Myslím si, že dřív jako Les byl daleko víc pozadu, než je dneska. Že Les, jako když se podíváte na jejich dokumentaci, minulý týden spustili novou. Takže docela jsem zíral, kolik věcí tam asi za poslední rok přidali do toho jazyka a kolik věcí jsem neznal. Takže i vy, co třeba váháte mezi třeba Lesem, SASem, Stylusem, tak doporučuji se mrknout do té dokumentace, to je jako úplně výborná. Tak, potom jako poslední taková jako drobná, nebo předposlední drobná jako připomínka, nevolte podle syntaxe. Tady tohle je taková jako moje trošku výtka vůči SASu, protože já jsem na nějakém projektu vyzkoušel všechny ty preprocesory. Na posledním projektu, když jsem jako si redesignoval blok, tak jsem použil SAS a byl jsem nakažený ze Stylusu tou jako krásnou jako white space syntaxí a zjistil jsem, že vlastně tady tyhle dvě věci třeba si v SASu nemůžu dovolit udělat. Jo? Že když chci udělat blokový komentář, tak je to blbě. A když chci třeba si takhle jako sformátovat kód, jako jsem to dělal v CSS-ku, to znamená, když je něco jako hrozně dlouhý řádek, tak si to prostě posunu na další řádky, tak tohle mi ten SAS prostě nesežere, tam na mě prostě zařve. Jo, takže jako od té doby trošku jsem jako ostražitý vůči té whitespace syntaxi v SASu a pokud jsem pak něco v SASu dělal, tak jsem to dělal jako klasickou SCSS syntaxí, nebo jak se tam jmenuje, SCSS se jmenuje ta syntaxe. Takže tohle třeba jako tenhle kus kódu Stylus sežere, ale nevím, jestli třeba to nemá i nějaké jako další omezení u Stylusu, ta whitespace syntaxe. Tak, a k té syntaxi ještě bych řekl, jakože ona sice třeba jako vypadá hezky, když jsem začal používat Stylus, tak jsem taky jako hrozně propadl té krátké syntaxi, ale myslím si, že to není až takový jako zázrak ve srovnání s tím, když si dobře nastavíte editor. Když si do Sublime přidáte emet a používáte třeba Hayaku, což je vlastně něco, co funguje tak, že vy si nemusíte pamatovat ty zkratky, jo? Jakože napíšete OH a udělá vám to overflow hidden
ale můžete napsat i třeba o he a zase to udělá overflow hidden. Emmet je nevýhodný v tom, že si musíte ty zkratky pamatovat. Hayaku vám ty zkratky se snaží sám jakoby uhodnout. Takže tolik k tomu, k té syntaxi. Potom tady jsou nějaké čtyři typy pro pokročilejší uživatele lesů. Ale je to všechno o tom takové to, jakože možná, že nevíte, že jo, všechno jsou to víceméně jako relativně nové věci, co jsou přidané do toho jazyka. Tohle mě hrozně potěšilo, když vlastně chcete importovat nějaký kus CSS, který vlastně standardně les vyhodnocoval jako standardní CSS-kový import, tak když tam připíšete tu vlastnost les, že to chcete importovat jako les, tak se vám to includne normálně prostě do toho souboru a funguje to jako import jakéhokoliv jiného les souboru. Další věc jsou CSS guards. Tam vlastně jak oni tam vlastně jako nedělají podmínky, tak to dělají proto, že prostě pro takové jako tupé kodéry, jako jsem třeba já, tak je potom jako hrozně jednoduché číst ten kód, jo. Vemte si, že máte nějakou jako proměnou a teďka v různých hodnotách té proměny chcete vypisovat různý kód pro určitý HTML element. Tak v lesu prostě použijete ten CSS guard a máte prostě dvě deklarace, které prostě se liší podle toho, jakou hodnotu má ta proměna. To je poměrně potěšující. Další věc je samozřejmě jako les neumí věci jako pokročilejší věci typu funkce. Jo? Jako, že vám funkce vrátí nějakou hodnotu. Ale dá se to, oni to všechno jakoby tak trošku jako ošulí. Jo? Že nakonec to nějak jako jde. Jo? Jako, že třeba tady ten mixin, average, jakože vám vrátí prostě hodnotu. Jo? Vám vrátí hodnotu v té proměně average, jo, kterou pak můžete použít prostě kdekoliv v těle toho hnedka potom volání toho té mixiny. Tak a poslední věc, to jsem nevěděl, to mě naučil až Robin Pokorný, když to zmínil někde na Twitteru, a to není teda něco, co umí jenom les, to umí, pokud se, určitě to umí SAS a myslím si, že Stylus ten umí skoro všechno, takže tohle, pokud používáte nějaký způsob organizace v kódu, možná, že znáte BEM, což je jako velmi hezký vlastně návod, jak pojmenovávat různé elementy, jeho subelementy a pak taky různé modifikátory toho elementu. Tak vlastně jako takhle hezky si to můžete v tom lesu strukturovat a leze vám z toho pak tenhle jako pochopitelný kód.